kde mě chcete? Podívejte si dolů, já jsem taky seděl celou dobu. Potíž je, že když sedím dole, tak nevidím na poslední řady, tam je tma. Lidi budou kreslit piškorky, budou si házet psaníčka. Tak se dostat ve stoje. Můžu si se hlát. Jsem na to zvyklý, já jsem to dělal. Já to dělal. A, takže vážení přátelé, než začnu s těmi povídáním, potřebuji tady předat. Toto je dar Společnosti pro trvalý udržitelný život v zastoupení paní Evy Vavrouškové. A to měl být dárek k Vánocu, ale protože my fungujeme v geologickém čase, tak jsme to, no tak to ještě není tak moc pozdě. Tak tohle to bych ti předal, slíbený dar stuži v zastoupení tém. Mám to rozpovědět? Děkuji. Není to nic k jídlu. Výborně. A tak se vrátíme. Až to rozpolíš, tak to ukáž. To jsem totiž dostal nevyžádané od Američanů. Jejich základním heslem jejich ekologických hnutí je, když už musíme zemřít, aspoň na to vydělejme. A tam uvidíte, jak na to vydělávají. Ono by bylo, když už tady to řídí, tak aspoň můžeme vyrábět toaletní papír. Jenom to roztrhej. Tohle to totiž je hrneček, na kterém je mapa světa. A když do ní nalejete horkou tekutinu, tak začnou mizet všechny části, které by byly pod vodou, pokud by globální oteplování tedy stoupalo. Čili Američané nejsou ochotní nic dělat proti oteplování, ale jsou na tom ochotní vydělat. Tak abychom se vrátili k námětu. Čili ne náš vzor. A podívejte se, toto moje povídání, já jsem tady tak jaksi mezi, tady není světlo a tady zase není pult. A tak to budeme provádět, jak to jde. A toto povídání má titul Myšlenka udržitelnosti ve věku vyhořelých ideologií. A to povídání celkem zase dost vybočí z normálních stužáckých námětů. Čili prosím vás, v případě znudění nebo znechucení neváhejte praštit knihami o stůl a odejít. A můžete ještě si k tomu šeptat, takový kyrie já poslouchat nebudu. Ale bude to tak trochu jinak a z několika dobrých důvodů. A možná jste si všimli, že už další dobu jsem nic o životním prostředí nenapsal. A z části to bylo, že jak jsem jednou vyšla Zelená svatozář, tak jsem měl takový pocit, že jsem řekl své a že bych se opakoval. A já se potom při přednáškách nudím, začnu si kreslit piškvorky a házet si psaníčka. Tudíž šel jsem dělat, jsou jiné věci, které bylo třeba dělat. Ale to bylo jenom z části. Z části už jsem nic nenapsal o životním prostředí, protože se ukázalo, že Josef Vavroušek měl naprosto pravdu. Až když mi to s tím začal, bylo to dokonce ještě korespondenční do Spojených států, tak mi to nedocházelo. Ale že měl naprosto pravdu, že to, čemu jsme tehdy říkali ekologie v úvozovkách, protože to nebyl žádný vědní obor, a že to už není otázkou lásky k přírodě. Jak to bývalo v našich začátcích, kdy hnutí Tereza, mimochodem je to legitimní potomek ČSOP, jméno Tereza, které určitě znáte, původně bylo terénní základna.
Jo. Podle mě akorát jí tohle zakázal hygienik. Aha. Ale prostě, Tereza dodnes říká, že se o přírodu bojíme a taky musíme mít hodně rádi. A dokonce obejmout celou země kouli. Nic proti tomu. Velice bych si přál, abychom vychovávali děti k lásce k přírodě. Ale to o tom ekologie není. O to nejde v ekologii. A konec konců není to ani otázka výkonnějších technologií. Možná si pamatuje veliké vzrušení, když von Weizsäcker vydal knížku Factor Fear. A zní to mimochodem výborně, jak budeme spotřebovávat 1/4 zdrojů a budeme si užívat 4násobného životní úrovně. Když si pomyslím, že od roku 1990 stouply průměrné porce v restauracích ze 100 gramů na osobu, a to vám to ještě odvážili, 100 gramů na osobu na 250 gramů, tak kdybychom měli faktor fear, tak to bych musel snít kilovou porci masa každého jídla. Ale to také není důvod, proč to vlastně není, proč o to nejde. Tady jde o to, zase nic proti výkonnějším technologiím, ale že ta otázka životního prostředí je v zásadě otázka civilizační. Že je to otázka životního stylu. To jsem myslel, že říct Pepa, Josef Vavroušek, kdysi dávno, když mi říkal, že jde o hodnoty. A protože jsem byl zvyklý, že Američané mají hodnot plná ústa, a tak jsem na tebe tak trochu háklivý, a tak mi to nedošlo. Ale on měl naprosto pravdu, že pokud budeme žít tak, jak žijeme, pokud budeme považovat růst růstu za smysl života i civilizace, za životní naplnění, potom nám nepomůže ani láska k přírodě, ani výkonná technologie. Zničíme sami sebe. Nezničíme zemi, ale zničíme předpoklady této civilizace, jak už se mimochodem stalo mnohokrát v dějinách lidstva. A jedna civilizace za druhou takhle zahynuly. Že tedy ta základní potřeba, a zase nic proti lásce k přírodě a nic proti technologii, ale ta základní potřeba je hodnotová změna. Vážit si toho, co je udržitelné, a o to usilovat, tedy založit celý náš hodnotový systém na skutečnosti neudržitelnosti dnešního stylu. Že to, oč na své, mimochodem, za starých časů se tomu říkalo spása. Jestli jste se někdy, jakožto dobří čeští neznamozy, zamysleli nad slovem spása, co to v podstatě znamenalo, bylo životní naplnění. A samozřejmě středověký člověk předpokládal, že to není k dispozici na tomto světě. Ale že o to v životě jde. A proto jde o království nebeské na nebi. Dneska tomu říkáme štěstí, ale to je, co to znamená. Štěstí, to znamená to životní naplnění. A to je problém, náš problém s přírodou je, že naše představa o tom, co je spása, je velice nedostatečná. Že vychází z předpoklady, že to otázka stáleho, no růstu, jak říká pan profesor Bělohradský. Tedy otázka ekologická je otázkou civilizační. A proto můj osobní obrat k otázkám civilizace. Pro mě to byl přirozený další krok. Ne k přírodovědě, také protože bych o ní nic nevím, a také ne k technologii, protože jsem člověk mechanických, základních mechanických postupů, žádné počítače, ale k otázkám civilizace a k té základní otázce, jak se evropská, tedy euroamerická, dnes světová civilizace, dostala do té stopy, která vede k sebezničení.
A tady odmítám tu představu, když dovolíte, já si schodím kabát, on je poměrně dost teplý, ale já jsem ta generace, která se ještě učila, že gentleman nikdy nesundá sako v přítomnosti dámy. Gatě možná, ale sako nikdy. A schodím. Děkuji. A abychom se vrátili k námětu. Tedy odmítám představu, že ten sklon k sebeničení je do nás nějak zakódovaný biologickou nutností. Jakmile jednou se člověk stane bytostí reflektující a rozhodující, tak geny mohou vytvořit velice silný sklon. Ale nemůžeme hovořit o nutnosti, protože jsme bytosti, které se potřebují rozhodovat. Bytosti sebevědomé. A tak zaměření na růst, k růstu, možná je pod tlakem mezinárodního kapitálu, to myslím, že je, pod tlakem reklamy, to myslím, že také je. Ale nakonec je to otázka díla lidské svobody a ne díla nějaké přirozené nutnosti. A tedy ten civilizační problém. Tím jsem se mimochodem zabýval už hrozně dávno v knize, která se jmenovala Člověk, dobro a zlo, která už dávno je rozebraná a já jsem zakázal další dotisky, protože ta kniha potřebuje dopsat. A jestli se toho dožijí, tak vyjde pod jménem Člověčina. Ale abychom se k tomu námětu vrátili. Začnu s předběžnou pracovní hypotézou a velice obrazně stanovenou, že lidstvo se přejídá z nudy. A abych to trochu rozpracoval, že všimněte si, že kdykoliv vznikne situace, která vytváří pocit, že lidská činnost nemá smysl, že to prostě nesmyslné, že to k ničemu nevede, že to prostě nemá smysl. Lidstvo se obrací k přejídání. A to vidíte v malých ostrovech, kde tato situace vznikala, například mezi velmi zábožnými. A generál Lucullus, který dokonce si nechal vybudovat vomitoria, aby mohl, když už nesjedli, co všechno mohli, aby se mohli vyzvracet a začít jíst znovu. Prosím vás, tady máte přece velice klasický příklad. Lidstvo se přejídá z nudy. A po většinu věků, na většině místech, toto nebyl problém, protože jenom sehnat těch asi 800 až 1000 kalorií na den, to byla práce na celý den. Lidstvo nemělo čas se nudit. Ale kdekoliv se spotřeba stává nesmyslnou, nutně se stává nekonečnou. Protože když nemám cíl, chci se pořádně najít a pak si dám šlofíčka. Když jenom jím z nudy, možná se vám to někdy stalo, když vaši spolustolovníci jedí strašně pomalu a vy už jste dávno hotov, protože jste Čech. A mezi cizinci to je daleko pomalejší. A teďka tam sedíte a něco dělat musíte. A jste nekuřák. Tak začnete ukusovat zrníčka hroznů nebo cokoliv je ještě na stole. A najednou zjistíte, že jste se přejedl. A to je metafora lidstva. A kdekoliv vznikají takové ostrůvky nesmyslnosti, jako byla například Belgie v druhé polovině 19. století. Malinká nezajímavá zemička, kterou od Francie dělilo to, že byli katolíci a Francouzi byli revolucionáři, od Holandska, se kterým je pojil jazyk, je dělilo to, že oni byli katolíci, Holanděné evangelici, ale měli obrovské kolonie. Podívejte se někdy na architekturu veřejných domů v Belgii z 19. století. Bruselské hlavní nádraží. Já nevím, jestli ještě tak vypadá, ale vypadávalo
to byla pýcha králova. Ale to se zase dostává něčeho jiného. A teda ostrojev nadbytku, ano. A teďka řek poukázal na to, že aspoň v tom ve světě, který má moc a prostředky k tomu, aby využíval zdroje celého světa, dochází k situaci plošného nadbytku. Samozřejmě jsou tam ostrůvky zoufalé bídy. Jsou tam lidé, kteří vybírají popelnice. Ale vzniká iluze plošného nadbytku, a tedy plošné nesmyslnosti. A nesmyslnost, jak už řečeno, vede k nadspotřebě, ničí civilizace, vymírání, bída, přežití. No prostě ten cyklus. A teďka otázka je, jak vlastně Evropa čelila nesmyslnosti od konce středověku. Dokud úkolem bylo ujít věčnému zatracení. A oni tedy si nedovedli moc dobře představit nebe, ale to peklo si dokázali představit dokonale. Měli dost vzorů na světě. Pokud smyslem života bylo uniknout věčnému zatracení, no tak nebyl čas se nudit, bylo potřeba se nudit modlit, pokud ještě nějaký čas byl. Ale když 19. století stáhne představu nebe na zemi, království božího do času. To je Feuerbachův výrok. Jestliže opravdu Marx stáhl království boží z nebe do budoucnosti, pak už nemáme tu naději věčnou. Teď potřebujeme nějaký smysl v tomto životě. A Evropa hledá náhradní víru. Když vyhořela středověká víra náboženská a z velice dobrých důvodů, oni sami sebe spálili mimochodem, ale tím se teďka nebudeme zabývat. Když vyhořela víra křesťanská, Evropa hledala náhradní víru a hledala ji v tom nejlepším. Nevěřte věřícím, kteří vám říkají, že konec středověku byl odvrat od víry. Nebyl. Bylo to věk vyhořelé víry, kdy Evropa hledala smysl a hledala ho v tom nejlepším. Hledala ho například v lásce k vlasti. To je velice ušlechtilý prvek. Vlast, ta poskytuje teplo domova. Představuje určitou jistotu v proměnlivém světě. A vlast poskytuje člověku vyšší smysl než přejídání. Služba vlasti. A všichni ti mladíci, kteří by nikdy neřekli, že slouží vlasti, kteří na Šumavě nebo v Krkonoších dobrovolně jdou kosit louky. A moc jim to nejde, protože s tou kosou už neumí zacházet. Ale snaží se, aby z louky neskysily na těli, aby zachránili louky. Pro Boha k čemu? Aby tam někdo jednou mohl postavit supermarket? Ne, tady je ta láska k vlasti. Kdybychom neměli aspoň to, co by nám už zbývalo, než ta dobrá země, která se potýká s nedostatky. A to byl takový ten celkový mýtus, také český mýtus. Dobrá země, ale potřebuje službu všech svých synů. Jenže v této situaci vzniká absolutní nárok. Už neočekáváme od své vlasti jenom, že to bude pěkné bydlení, že tam bude společenství lidí, se kterými si mohu s chutí zaspívat lidové písně v hospodě. To mi mimochodem strašně chybí. Za mého mládí se do hospod chodilo zpívat. A dneska už mladá generace nezná ani takovou klasickou píseň, jako co jste to hasiči, co jste to dělali, kam jsme, kam to spějeme. Ale očekáváme od vlasti už nejenom to, že nám poskytne to teplo domova a takové
očekáváme oni životní naplnění. Ale jak je očekáváte od něčeho konečného, nekonečné životní naplnění? Jak očekáváte, že když se budete moct vrátit, budete šťastní, dosáhnete naplnění, tak a jsem doma a je to hotovo. Samozřejmě vás to musí zklamat. A k tomu také dochází. Mnoho mých kolegů, kteří se vrátili do Československa, potom do Česka, byli zklamaní. A když jsem se jich ptal, tak nevěděli vlastně čím. Ale není to království Boží na zemi. Byli to neznabozy, neříkali to tak. A právě z toho absolutního nároku se z vlastenectví stává nacionalismus. Taková křečovitá potřeba držet se té vlasti, prosadit jí, že je nade všechno, že každá oběť i smrt nachází své místo. Když mi žena zemře v porodu, mohu si říct, obětovala svůj život vlasti, vychovávala nové bojovníky za vlast. Mimochodem, tohle to bylo v nacismu velice běžné. Z lásky z vlasti se stává hrůzný nacionalismus. Německý nacismus, to je jenom jeden z takových příkladů. U nás jsme toho z části byli ušetřeni z řady historických důvodů. A když se podíváte na některé rysy našeho vlastenectví, na neskutečný český antisemitismus v 19. století, když se podíváte na... pějme píseň dokola. Sokolskou, takovou zdravou. A kdo se odrodí, čeplem tu zrádou hruď. A prosím vás, to už přestává být vlastenectví, to začíná být nacionalismus. A jenom proto, protože od národa už očekáváme, co nemůže poskytnout. To absolutní naplnění. No a teďka můžete poukázat na to, že druhý takový námět byla touha po sociální spravedlnosti. To je zase velice vznešený a krásný námět. Nechceme, aby lidé hladověli zatímco jiní se přežírají. Nechceme, aby lidé byli prostě svým narozením odsouzeni k bídě. Láska k bližnímu, to je zásada toho, Masaryk říkával, můj socialismus to je láska k bližnímu. To otvírá člověka k druhému. Zase to není nějaký odvrat od Boha. Ale jakmile na sociální spravedlnost začneme klást absolutní nárok, očekávat od ní životní naplnění, už nejenom, že nám bude trochu líp, že ty penze přece jenom stoupnou o pár stovek měsíčně. Nebo že konečně zavedeme péči o umírající. Velká slabina našeho zdravotního systému, hospice. To všechno zvládneme. Ale když očekáváme životní naplnění, tak se najednou musíme křečovitě začít držet toho ideálu. A podívejte se, jak to vyvíjel komunismus, který vychází z nejušlechtilejších popudů. Ale jakmile se dostane k moci, nastupuje zklamání. Lidé, kteří byli aktivní ve straně, volili komunisty, najednou v březnu 1948 zjišťují, že blaho nepropuklo. Že už máme komunismus, ale pořád mi zatejká u okem. To zklamání, jakmile jednou kladu absolutní nárok, tak musím počítat nutně se zklamáním. No a tak se musím bránit. To zklamání musím vysvětlit. Jak je to možné? Soudruzi, vytvořili jsme jednotná zemědělská družstva, jak to, že pořád ještě není dost chleba. Musí zatím být nepřítel.
tak začneme věšet nepřátelé. Začneme, mimochodem začali u sociálních demokratů. A potom budeme pokračovat u Milady Horákové, nepřítele, potom nepřítel uvnitř strany, pověsíme Slánského. A samozřejmě kulaci jsou vini, rozkulačíme je. Budeme pořád hledat nějakou výmluvu, abychom si nemuseli doznat, že dokonalost se na tomto světě nekoná. Že můžeme slíbit sociální zlepšení a musíme o ně stále usilovat. Ale že když chceme dosáhnout konečného cíle, ať je to vyspělý komunismus, ať je to vyspělý kapitalismus, mimochodem to přesně takové, to jsou obyvatelistické doktriny, zase propadneme, no a tady z toho komunismus, anebo abychom byli přesnější, stalinismus vyrůstá právě z toho, že za sociální ideál klademe absolutní nárok. A ono to nefunguje. Komunismus vyhořel, tak jako vyhořelo vlastenectví. A mimochodem stejně vyhořela touha po Bohu. Dnes vám mnoho lidí řekne, že potíž s komunismem a s nacismem byla, že absolutní nárok kladli na nesprávné bohy, na národ, na sociální spravedlnost nebo co. Kdyby je kladli na církev svatou, mohli bychom mít, no co bychom mohli mít? Co měli ve Španělsku, kde se církev opravdu stotožnila se státem za Franka? Co měli v Portugalsku, kde se stát stal pobočkou církve za Salazara? Co měli za Šuštíka v Rakousku? Mimochodem tam to bylo takové pitoreskní. Ale to, krásná epizoda, jak víte, před válkou bylo rakousko-fašistické od roku 1935 a užívalo místo hakového kříže Krukenkreuz, to je takový ohnutý Hakenkreuz. No a když na konci války, když Francouzi okupovali Tyroly, tak spojenci se rozhodli, že nebudou zacházet s Rakouskem jako s částí poraženého Německa, ale jako s první obětí nacistické agrese. A francouzský generál, jehož jméno mi teďka uniká, dostal instrukce od Američanů, že má prohlásit, nepřicházíme jako dobyvatelé, přicházíme jako osvoboditelé. A on to taky udělal a oznámil, vracíme se jak k Rakousku, jak jsme je znali před Hitlerem, před okupací. No a tak oni vyvěsili fašistický fangle. Protože fašismus není nacismus. Prosím vás, nepleťte si to. To jsou dvě naprosto odlišné věci. Nacismus to je revoluční ideologie, revoluce, takové revoluce lůzy. A fašismus to byl v podstatě konzervatismus. Extrémní konzervatismus, který chtěl zachovat staré hodnoty. Nacisté nechtěli nic zachovat. Ty chtěli zničit starý podlý svět. Užívali to heslo ještě dřív, než se přešlo do té jiné ideologie. Fašismus, to je taková groteskní karikatura, co se stane s vírou, když na ní kladu stejný absolutní nárok. A nebo bych neměl říkat s vírou, ale s věroukou a s církví. Osobní víra to je něco jiného. Ale když se z víry stane věrouka a z věrouky ideologie, tak vyhoří stejně jako nacismus, jako fašismus, jako komunismus. A vidíte to teďka, abyste neměli pocit, že jaksi mám spadeno na katolíky. Klasický příklad jsou evangelikální protestanté ve Spojených státech, fundamentalisté. To je opravdu hrůzný příklad. A židovští usedlíci na západním pobřeží, to máte také fundamentalismus jako hrom. A vahabismus v islámu, islamisté, kteří představují maximálně 8% arabských populací, ale podívejte se, jak dovedou zkreslit celou situaci. Prostě žijeme ve věku vyhořelých ideologií,
ve věku plošné nesmyslnosti. A všimněte si, že ne v chudých zemích. Tam se musí snažit, aby neumřeli hladem. Ta stopa, o které jsem mluvil na začátku, konzumerismus, touha po nesmyslném, touha po zisku u zámožných, u lidí, kteří už nic nepotřebují. To vysvětluje jenom ta touha po nekonečném navyšování spotřeby. A mimochodem, půl století od roku 1945 do roku 1995 tato víra v růstu slavila triumf. Opravdu se zdálo, že když zapomeneme na ideologie a budeme prostě vyrábět, když budeme vyrábět, stále stupňovat Steiger das Bruttosozialprodukt, to tak tomu říkali v Německu, to stále stupňování hrubého domácího produktu, že všechny problémy odpadnou, nebude bída, no s tou prostitucí to nějak nevyšlo, ale že nebudou války, místo toho budeme žít v míru a společně si prodávat a kupovat, nebude nespravedlnost, protože příliv zvedá všechny lodi rovnoměrně. Mimochodem to řekl někdo, kdo nikdy nežil na pobřeží. Protože není pravda, že příliv zvedá všechny lodi. Příliv zvedá ty lodi, které mají dlouhé kotevní lano. A když zakotvíte s krátkým kotevním lanem při odlivu, no tak vám to tu loď stáhne. Ale prostě, a tato iluze právě narazila na skutečnost mezí růstu. Důvod, proč medouzové byli tak nepopulární ve Spojených státech, je protože, prosím vás, co oni dělali? Ubírali lidem naději na spásu, na štěstí. Najednou říkají, není možné mít stále víc. A zkuste dnes, budou zase volby, zkuste jít do těchto voleb s heslem, budeme zvyšovat daně a snižovat individuální spotřebu. Můžete jim říct, že výměnou za to budou mít naději, že jejich vnuci ještě budou žít v přijatelném světě. Že se ani neusmaží oteplováním, ani nezhynou v klimatických změnách. Řekněte jim, že výměnou dostat to za stanou, že nebudou bědní, protože bude možné, když snížíme spotřebu tohoto té části světa, bude možné pomoci Haiti. A zkuste s tím lidem jít do voleb. No, jestli budete zvolen, tak přijdu na Hrad se vám osobně omluvit. A teďka si všimněte, teďka k té poslední bod. Docházíme k tomu, já jsem to nazval zelené pokušení. V této situaci je velice snadný krok k tomu, všechny ideologie zklamaly, protože jejich základní princip, růstu, se prokázal neudržitelný. Jediné, co nám zbývá, je úsilí o udržitelnost. Vždyť to je jako červená niť v lanech královského námořnictva. Britské královské námořnictvo do lan vždycky vpletlo červenou niť, aby když si námořníci ukrojili kousek a prodali, aby bylo vidět, že je to kradené. A jako červená niť dějinami lidstva probíhá potřeba udržitelnosti. Tady máme to pokušení říct, ano, teďka my máme tu konečnou odpověď. My už víme, co je smysl lidstva. Smyslem lidstva je vytvořit způsob života, který by byl trvale udržitelný. A mimochodem, já považuji toto opravdu za úkol lidstva. Ale jakmile jednou řekneme, začneme předstírat, že toto je ten konečný smysl, jakmile začneme klást absolutní nárok
na velice konečný lidský ideál. Ať je sebe lepší. Musíme počítat s tím, že nepodlehneme stejnému pokušení jako nacionalisté, jako stalinisté, jako fašisté, že i z ideje udržitelnosti se nestane ideologie udržitelnosti. A možná si pamatujete ještě před lety v té bláznivé zemi a bylo dokonce hnutí, které se prohlašilo jako ekofašismus. A bylo to v Kalifornii, v severní Kalifornii. Tam je možné všecko. A ta představa, že potřebujeme prosadit vládu tvrdé, pevné ruky, potřebujeme prosadit vládu, opravdu diktaturu ekologů. A mimochodem, někdy mi napadlo, že bych tuto knížku měl věnovat panu prezidentovi. Ten by z ní měl radost. To by byla voda na jeho mlej. A samozřejmě bych neřekl, že to byl bláznivý výstřelek jedné skupiny, jedné země, ale to dovolte. Na X. Výborně. A byla dobrá. Ta se letos povedla, co? A to prosím, není hanácká kyselka. V hanácké kyselce je cukr a cukr já nemůžu. Tohle to je slivovice. Ano, ale abychom se vrátili k námětu. A to zelené pokušení. Není důvodu k domnění, že by se ta naše zelená víra nestala stejným fanatismem, že by nevyhořela stejně, jako vyhořely všechny víry před ní. Tak co nám zbývá? Žijeme ve věku plošné nesmyslnosti, anebo ve věku dílčích úkolů. Protože všimněte si, že všechno, co jsme citovali, jako dílčí úkol, je platné a legitimní. Láska k vlasti, láska k bližním, úsilí o spravedlnost, úsilí o udržitelnost, to všechno jsou velice platné dílčí cíle. Možná dnes žijeme ve věku dílčích smyslů. A ovšem potom filozofové vám položí otázku, není pojem dílčího smyslu naprostou nesmyslností? Protože jestliže úkol je smysl, a jaký tam, tak Pepičku, tady máš lopatu a vykopej mi tady velikánskou díru. A tatínku, proč to má smysl kopat? No, aby tu byla díra. No a proč tady chceme mít díru? Nedávej mi blbý otázky a kopej. Může dílčí úkol být smysluplný? A nebo tím, že je dílčí, se stává nesmyslným? A to je ta dnes velice základní filozofická otázka dneška. A teď na to nemohu dobře. A na to bych mohl odpovědět jenom takovým rámcovým přesvědčením, které nosíme v sobě zabudované. Ta představa, kterou můžeme slovně popírat, ale jsme o tom přesvědčení, že je lépe žít, než mřít. A to neznamená, že nejsou situace, ve kterém se dobrovolně vzdám života, ale že celkově je lépe žít, než mřít. To je přesvědčení tak hluboce v nás, že pokud se zkusíte spáchat sebevraždu utopením, přivažte k sobě něco. Protože jak nejednou ztratíte vědomí, vaše tělo se pokusí dostat zpátky na vzduch. Protože ve vás je ta potřeba žít, ne mřít. To přesvědčení, že je lepší hojit, než zraňovat. Mně to vadí, když děti kopou do stromu, nebo
kopou do mochomůrek. To je velikánský zlozvyk. Že je lepší chránit, než ničit. Tedy tady částeč dílčí smysl může být smysluplný jenom v rámci této základní, tohoto základního postoje. Neřekl tomu ani víra. Jako víra by to bylo příliš jednoznačně stanovené. Tohoto základního postoje. Ale žádná víra není spásná sama o sobě. Je tady ten rámec úcty k životu. A potom jsou dílčí úkoly. A tak bych řekl, jestli nám něco zbývá, nemůžeme se snažit zachránit civilizaci, ale můžeme osilovat o to, aby exhaláty, tedy skleníkové, výrobek skleníkových plynů, v příštím roce stoupla o polovinu proti tomu, co jsme mohli očekávat. Jsou možné dílčí úkoly, ale žádná víra není spásná. A tak i když se rozhodneme pro život dílčích úkolů, to nám nezaručuje, že nedojde ke zničení zdrojů a k zániku této civilizace. Ne lidstva, nějací lidé přežijou někde v jeskyních, o tom nepochybuji. Ačkoliv těch dinosaurů taky moc nezbylo. Ale velice dobře může zničit předpoklady této složité civilizace. Je to možné a nebude to poprvé. Může to být konec ve válkách víry, ve válkách ideologií, válkách národů, anebo následek nad spotřeby. Je to možné. A tak za sebe mohu říct jenom. Já mohu žít jenom dílčími smysly. Ale ty dílčí smysly mám zarámované takovým tím základním přesvědčením, že je lépe žít, než mřít. Lépe léčit, než zraňovat. Lépe chránit, než ničit. A k tomu ze svého evangelického pozadí bych ještě dodal. A ta důvěra, kterou znáte z pohádek, že kosmos tomu jaksi fandí, že kdo usiluje o dobro, tomu přijdou na pomoci ty zvířátka. Tak je to aspoň v těch pohádkách. No tak je to nakonec víra v pohádky. A tím bych tedy končil. Říkal jsem, že to nebude přednáška, že to bude takové povídání. A varoval jsem, že nebude příliš ekologické. Nebylo. Ale děkuji vám za pozornost a děkuji vám, že nikdo nepraštil knihami o stůl a neodešel. Děkuji. A bude to někdo moderovat? Já tam. A protože myslím si, že tam už tamhle máme. On co se hlásí. Teď máme tam technickou. Takže já si to dovolím tady jistý tu předsedistu, že moderovat tu besedu. A pan profesor by nám taky jaksi odpoví na nějaké otázky, takže prosím, první vidím technickou připomínku Honzy Zemana. A nemusí to být otázky, může to být poznámka. Prosím. Kopači jsme tady se zastavili, protože pokud se tě vzpomínám, tak Václav Klaus před volební kampaní uviděl byla nejvás ekofašismu, jako. Na to přišel teda, ale... Ano, a proto, kdyby dostal tu americkou knížku o ekofašismu, tak by řekl, vidíte, už před 10 lety jsem proti tomu varoval. Takže... Nikdo nemá další? Máme. Já jsem dneska byla na výzkové besedě, kde začíná za příští týden jeden svět jako festival. Ano. A tam právě zrovna byl film uveden o Tibetu a o prostě uprchlících v Indii a prostě byl to docela silný film a tam třeba ten Tibet, tak by mě zajímalo, pane profesore, jak teda vlastně tam ty
jejich emoce, ty vlastně, jak jste mluvil o tom, ten nacionalismus, kdy vlastně teda tam je to ten trvalý problém těch vigilantů, jestli teda bych mohla znát váš názor v tomto ohledu, jak to vlastně si vysvětlit teda potom, že tam to třeba je dosti velký problém toho navrátit se vlastně a ty vigilanti třeba tam vlastně už ty jejich emoce jsou opravdu tím ovlivněný tím problémem. Ano, ano, a stanou se velice, jsou naprosto oprávněni. Podívejte se, já bych vám mohl přednést velice přesvědčivé ospravedlnění, tedy vysvětlení toho, proč v Německu vznikl fašismus, tedy nacismus. Nebylo to, protože Němci jsou takoví prusáci. Mimochodem, Prajzové neměli rádi Váček Bavoráku, ale a když se podíváte na to zoufalství, za prvé, zásadní ztrátu jakéhokoliv smyslu, když se rozpadlo druhé císařství vilémské, prohraná válka a tedy celá ten ideál všeněmeckého státu, pangermanismu. A potom následuje ztráta všech navyklých hodnot. A střední třída ztratila všechno v nesmírné inflaci. Pak přijde krize. Německo byla země lidí, kteří ztratili veškerý pocit své vlastní důstojnosti, své vlastní platnosti. A najednou Hitler jim nabízel, jste důležití, váš život je platný, tady máte pochodeň, tady máte hnědou košili a jděte mašírovat. Naprosto to chápu. Naprosto chápu jakékoliv bouře nebo cokoliv. To jsou výbuchy zoufalství. A myslím si, že čínská politika, která prosazuje hanský nacionalismus v menšinových oblastech, si o tom to říká. No ale teďka, co s tím? Ano, poměry v Tibetu, to byl feudalismus nejhrubějšího zrna, vracet se k něčemu. Máme říct, ať Číňané jdou domů, a tady zase narazíte na další překážku. Nedostatek půdy. V Tibetu je to půdy na zbytek. Jak jsme se Evropa nedostali do Spojených států. A tak nevím dobře, jak na tuto otázku odpovědět. Ano, je to situace, která je neřešitelná současnými prostředky. Nevidím nic v politice velmocí, jak by velmocí tady zasáhnout. Jak? A velice bych prosil toto shromáždění, pokud máte řešení, už jsme souhlasili, je to naprosto ekelhaft, takový odborný filozofický pojem, a je to naprosto ekelhaft, co se děje v Tibetu. Naprosto, máme naprosté pochopení pro Tibetany, kteří se bouří, ať jakákoliv jejich násilí je naprosto oprávněné, ale násilí má stejně špatné následky, ať je oprávněné nebo ne. Tak jak to řešíme? Já opravdu nevím. Jedno je jasné, že co člověk potřebuje nejvíc, je pocit své vlastní platnosti. Pocit, že to, co dělám, je důležité, že na tom záleží. Že já představuji něco, můj život má svou platnost. A že moji blížní mě uznávají jako platné. Číňané vytvořili v Tibetu situaci, kdy Tibetané mají oprávněně pocit ztráty veškeré lidské hodnoty, lidské platnosti. Výsledek zoufalství.
tak s tím dosud souhlasíme. Ale já bych rád něco dělal. Jak to řešit? Můžeme vyvěsit tibetské vlajky na, já nevím, jestli na Karlově univerzitě jsme jich vyvěsili, ale možná pan prezident nám ji nechal vyvěsit na tom, když tam nechce Evropsko, tak možná tibetská bude. Ale možná narazíme na skutečnost, že jsou některé situace, které prostě nedokážeme řešit. A musíme doufat, že Tibeťané a Číňané najdou řešení. Ale byla situace česko-německá v době v českých zemích v polovině minulého století byla řešitelnější. Nakonec jsme nevynalezli řešení. Prosím, máte? Mám jedno řešení, abyste se šli podívat na Tibet zpívá, protože tam tu problematiku jako vlastně ucítíte velice naléhavě a opravdu to můžu doporučit, že dneska jsem to shledla a je to opravdu špičkový jeden svět. Výborně, jsem pro jen. A to, že jako člověk vlastně tu problematiku trošku vlastně jí nahlédne, opravdu nějaký, tam je opravdu velice zajímavý příběh, takový neotřelý. Jako. A naprosto nepochybuji, že tomu tak je. A nebyl jsem na té výstavě, ale četl jsem hodně o Tibetu. Ne, neviděl jsem ten film, ale četl jsem knihu, ze které přešel. Ale řekněme, že tam všichni jdeme a všichni opravdu silně procítíme problematiku Tibetu. No a co dál? Pak půjdeme na pivo, ne? A tamhle máme lepší řešení. No, myslím lepší, ale já myslím, že v dnešní době je možný řešit pouze přes ekonomiku. To znamená, když nesouhlasím s tím, co Čína vlastně devastuje Tibet a tak dále, tak prostě nekupuju žádný výrobek z Číny. Tohle to, když jsi říkal, půjdeme na pivo, tak místo toho piva, když prostě si to zjistit, to není jako problém, si zjistit, nebudu to kupovat, tak tím udělám pro ty Tibetany, myslím, to maximum, co můžu. Možná, že někdo přijde ještě s dalším nápadem, je to možné. Aha, výborně. A tímhle tím bych to řešil teda já osobně, jo? A máte oblečení na sobě? No, ale když to zjistím, tak to prostě nekupuji. Ale výborně, řekněme, že uděláme maximální ekonomický nátlak. Ale otázka je, k čemu chceme Číňany dotlačit? Protože nátlak má smysl jenom, když vím, k čemu toho dotyčného chci dotlačit. Jenom někoho tlačit nemá smysl. Prosím. Samozřejmě, měli bychom Číňany dotlačit k tomu, co chce teda představitel Tibetu, to znamená, on chce tu, máme jako federaci, nebo prostě chce větší samostatnost pro Tibet, autonomie. No, aby to nebyla formální autonomie, že jo, on chce, Dalai Lama chce prostě autonomii faktickou. No, tak k tomu prostě ekonomický nátlak může prostě vést. No. Mm-hmm. Výborně. Tak tady máme, stanovili jsme si jeden dílčí úkol. Ekonomickou blokádou dorutit vládu Lidové republiky, Čínské Lidové republiky k vyjednávání s Dalai Lamou. A tamhle mám ještě lepší návrh. Prosím. Já mám návrh, abychom ponechali Tibet, řešení Tibetu Čína a obrátili se na svoje vlastní problémy. Žijeme většinou v blahobytu, i když je krize, ale zabetonujou zemi, zaasfaltujou nám pole a louky a pak se divějí, že je astma, že jsou alergie, že to. Tady skutečně nebude jiný řešení než mocenský, aby prostě strana, která zvítězí a nebude to ODS, aby to neudělala,
musí udělat zákon na ochranu zeleně, vzhledu měst, vzhledu lesnic, aby jsme tu už neměli mrakodrapy a tunely, kde se může sesout půda, nesmyslný baráky, ale aby tady byly lesy a louky a vůbec prostě možnost pro nás starší dejchat a pro naše děti a vnoučata, aby se měli někde, kde proběhnout a projít. To je hlavní problém teďko. A ten Tibet tady nevyřešíme, ale tohleto my taky nevyřešíme, ale musíme za to lobovat, kde můžeme. Velice vám děkuji, že jste nás vytáhla z té slepé uličky. A obyčejně tohle to je ovšem další slepá ulička, ale... A tohle to myslím, že to není slepá ulička. Mluvili jsme o tom už spolu tak trochu. A je možné přimět tuto vládu k ekologičtějšímu, k šetrnějšímu přístupu k zacházení s krajinou. A je to obtížné, protože ta vláda podléhá mnoha tlakům jiným, než jsou tlaky občanů. Když si pomyslíte, že proti vám, teďka to probíhá na Jižním městě, a firma, jak oni se, Passer Invest, tam chce zabetonovat celou velikou část zeleně, prostě úplně by zničila zelené plíce Jižního města 2. Ano, betonové Jižní město ještě má zelené plíce. A bojujeme proti tomu, jak můžeme, jenže na straně Passer Invest má obrovské peníze a je naprosto nevybíravý v prostředcích. Čili když jsme udělali petici proti tomu, tak ta paní, která pod tou petici byla podepsaná, ráno našla auto ty klíčové dírky zalepené instantním lepidlem a výfuková rovna plná styrofoam, se řekne česky, jak? Myslím, nějakou to by mělo. A ano, je to nerovný zápas. Takže potřebujeme nejenom zase zasazovat o toto, ale také o systémy zdanění, které by zaručily rovnější distribuci, aby nevznikaly takové obrovské soustředění peněz, a tedy ekonomické moci. Máme tady přece antimonopolní zákony. Ty se dají různě užít. Tak myslím, že by bylo potřeba podívat se na všechny tyto souvislosti. Ale to jsou zase ty dílčí úkoly. A to je, co se snažím říct tady, že to má, i pokud to má smysl, tak to má smysl jako systém dílčích úkolů, ne jako plošné řešení. Čili, jak říkal Eduard Bernstein, cesta je vše, cíl není nic. To je doslovný citát z Dino Insight 1903. Prosím. Jak jsi byl Ivan Fischer? A. Já rozhodně, já vám musím říct, že mě to velmi se zachytilo. Do hloubky to do mě vstoupilo, protože to, co si vyjadřoval tím historickým pohledem, je mi velice blízké a to, co si nazval vlastně věkem plošné nesmyslnosti, onen pocit nesmyslnosti, který prožíváme. Všichni, kdo se díváme, co se ve světě děje den co den a koukáme se na naše zprávy, je myslím velice silný a známe ho a zápasíme s ním. Ráno se začneme hádat s Pánem Bohem, pak se začneme hádat samozřejmě s tím, co je. Potom se s tím nějak smíříme a potom jdeme řešit ty dílčí úkoly, protože si říkáme, je to jediné, co je tou cestou, dejme tomu, kdy se jakž tak cítíme psychicky vyrovnaní s tím, co děláme. Kdybych to přeložil trochu jinak, než to říkáš, ale je to to samé. Já si myslím, že to je velmi přesně vyjádřeno, ale že tam někde začíná ten problém u těch dílčích úkolů. Že vlastně kdo má pocit, že naplňuje nějaký dílčí úkol. A že ten jeho dílčí úkol je ten hlavní a pravý dílčí úkol, který má naplňovat,
a že ty dílčí úkoly, které se vlastně v té společnosti střetávají a les, které mají svoje oprávnění, a zase neříkám nic nového, vzpomeňme si na Čapka, na ten klasický původní pragmatismus, a že vlastně všechno je nějaká pravda, nebo každý má nějakou pravdu, že tyto dílčí úkoly se fatálně střetávají. Mají osobní fanatické zastánce a nakonec ústí naprosto nesmyslnou komunikaci, která převládla v naší společnosti, přestože jsme se na začátku po převratu někteří z nás snažili, aby se to nestalo, tak se to bohužel stalo. Stalo se to ve světovém měřítku a dá se říci, že právě ta ztráta schopnosti něčeho, co bych nazval nemilitantní vzorec komunikace, v podstatě tedy kreativní, tvořivý, který si zachovává tu ústu, je možná to nejdůležitější, co je třeba rozvíjet, ať už stojím na té či oné straně, protože vlastně to, co může aspoň trochu dát šanci civilizaci přežít, je nikoli v jednostraně tu ekologický, tu ekonomistický, tu technicistický, tu humanistický, ty náboženský, ale je to přece jenom jakási rozumná účelová synergie, jakési tu ustoupení, tu přidání, snažení se vyrovnávání extrémů, protože asi moc jinou cestu v tomto blázenci nemáme. Takže já se tě chci zeptat, jestli by si taky sdílel tu myšlenku, že vlastně to, co je jedním z velkých úkolů, a mimochodem samozřejmě taky ekologů, je nevystupovat příliš militantně, ale spíše v tom, co dělají, současně dávat vzorec té solidní, neagresivní komunikace. Já si dovolím si to ještě jednou vysvětlit. Mluvím s vámi stejně tak, jako reagujete vy na mě, a neberte to teď militantně. Já vám uvedu jeden příklad, který vás možná zvedne, ale omlouvám se za to dopředu. Existuje jedno veliké hnutí, které vlastně dokázalo nemilitantní komunikací se z naprosto potlačeného vedlejšího proudu stát po 300 letech převládajícím náboženstvím, které je jedno do dneška nejsilnějším náboženstvím na světě. A to je křesťanství. Ztratilo občas tuto schopnost nemilitantní komunikace i uvnitř, ale na začátku s ní pracovalo. Já si myslím, že to je něco, na čem bychom se měli opravdu zamyslet, protože my to, co můžeme nabídnout, není jenom to dílčí řešení, a já v sobě jich mám mnoho, ale neumím je integrovat. Ale je to nabídnutí té cesty k té integraci. A když tady mluvíme o Tibetu, tak je docela zajímavé, když si vezmeme Dalajlámu a jeho reakce, to je vlastně použití té techniky nemilitantního vzorce komunikace. Té víry v nějaký vývoj. Té víry, že sice času je málo, že utrpení je hodně, ale že se nedá řešit tím, že použiju tvrdé militantní nástroje komunikace. Nechci to rozebírat, já myslím, že jsem už to téma otevřel dosti jasně a předkládám ho také k diskusi. Tam jsou další ruce. Kdybych já měl reagovat, tak bych velice reagoval skepticky na tvrzení, že křesťanství bylo nemilitantní na začátku. No až do císaře Konstantina. To jsem měl na mysli. Ano. No a potom, takže prvních 300 let a potom 2000 let ne. To bylo vládním náboženstvím. To bude třeba na výborně možné to jednou. Výborně vrátně. No, takže další si tam... Já bych chtěl dodat k tomu, víš, co se snažím, když se mě moji studenti ptali, jaký je rozdíl mezi anglosaským způsobem interakce a tím naším, tak jsem poukazoval na to, že když Anglii něco řeknete, tak Angličan obvykle reaguje zajímavě, a co tím vlastně myslíte, na čem to zakládáte, co z toho vyvozujete, ptá se na to. Když vyjádříte názor u nás, třeba vypadá jako to, že bude pršet, tak okamžitá odpověď je souhlasím, anebo
nesouhlasím. A možná o tom to právě je, to reagovat, reagovat tou otázkou, co tím myslíte, na čem se to zakládá, co z toho vyvozujete. Děkuji. A je pan Zeman tam už další domů čeká. Já bych hlavně chtěl překnout jednu věc. Bylo přílišné rozhodování moci, ať už teď kterýkoliv zemi, vychází z toho, co chce velký ekonomický lobby finanční, nebo v podstatě, jestli to je domácí nebo zahraniční, a většina vlád se chová vysvětně protektorsky. Ovšem máte pravdu, že totální absence komunikace je tu katastrofální. Když se vezme takovou jenom jednu drobnost, jako je 19. docela nejmější okruh přesun do středem 6000 města Vysokou školu zemědělskou technickou univerzitou. Při tom celku toho řešení kolem řeže je levnější a mnohem méně konflikt, akorát, že tam by si musel trochu déle vozit svý zadky v těch autech. Tak jako je to dost přesně takový případ, můžu říct, hodně konče i to, že se pojmu ekoterorismus běžně používá jako nadávka ekologům, respektive komukoliv dobráním nějakému velkému podnikání. Jo? I to něco říká o katastrofálním úpadku a poklesu jakékoliv, no, nebo zdržovat. Ještě? Já přece jenom bych byl rád, aby zapadlo to, co říkal Ivan Fischera, protože jak z filozofického, tak ze systémového hlediska přece jenom mi přijde zřejmý, že pokud existují jen dílčí smysly, tak přesně hrozí to, že v podstatě neexistuje nic, na základě čeho by ty dílčí smysly mohly vytvořit nějakou užitelnou jednotu. Čili pokud neexistuje transcendentní smysl, tak pak skutečně po mém soudu to nemá šanci, protože každý ten svůj dílčí smysl velmi rychle rovnou zdegeneruje tím způsobem, jak si tady o tom mluvil. To znamená, že ho absolutizuje. A to, že absolutizuje dílčí smysl, má za následek potom už tu militantní přesně komunikaci, protože ve chvíli, jakmile jenom pokládám dílčí smysl, dílčí skutečnost za absolutní, tak samozřejmě jakýkoliv náznak zpochybnění toho vyvolává agresivitu. Jo? Čili to si myslím, že bez transcendentního smyslu to je, a z toho hlediska já jenom kladu teď ještě dvě otázky. První, v tom přehledu, co se stávalo tím absolutizovaným smyslem a dílčím, nebyla to kupřílohou i erotická láska v tom třeba 20. století? A, může být. A její přetížení, který potom vede k tomu, že vlastně čím dál tím méně lidi jsou schopni žít skutečně dlouhodobě spolu, to je první. A druhá věc, jestli přece jenom ku příkladu model, protože o tom tady bylo, který prezentoval a za kterým stál Pierre Teilhard de Chardin, nepřináší určitou přece jenom vizi, která má moc být čím si víc než jenom tou dílčí záležitostí. To jsou... A k té první, ten nebyl stejný, nestal se Eros idolem. A je to možné, ale v mém věku tohle to je tak hluboko. Takže je to víceméně pod mým radarem. Vím, že mladé lidi to hrozně baví, ale když si vzpomínám, že mě to kdysi taky hrozně bavilo, tak prostě na tohle to já opravdu nedovedu odpovědět. Ta zajímavější otázka je ten Pierre de Chardin, zajímavý myslitel, ale poukázal bych na to, že každá vize může nabízet aspoň v nějakém smyslu transcendentní rozměr. A že jakkoliv, ale že zůstává vizí lidskou. A dochází zase k absolutizaci. Ani církev se tomu nevyhnula. A naše církev se tomu vyhýbá jenom díky tomu, že je nás tak málo, že si nemůžeme dělat iluze. Nemůžeme moc vysoko skákat. A naše církev je českobratrská. Ale to právě pro mě je ten problém, že jakmile začnu o transcendentní víře, o tom zásadním vztahu
k Bohu, nebo kosmu, k univerzu, nebo jakkoliv to chci vyjádřit. Jakmile o tom začnu mluvit ve věroučných pojmech, dělám z toho potenciální ideologii. A proto, když bych chtěl, proto nikdy nehovořím o transcendentálním nároku křesťanství, ačkoliv jsem o něm pevně přesvědčen. Ale jakmile bych o něm začal mluvit, tak by se stal prostě dalším idolem a dopadli bychom jako ti fundamentalisté ve Spojených státech, kteří jsou připraveni zastřelit lékaře, který pracuje na interrupční klinice, ale nejsou připraveni se jakkoliv starat o opuštěné děti. A tak nevím, jak by tomu ty Pierre de Chardin uniklo. On byl dostatečně pronásledovaný, čili on sám tomu uniklo poměrně dobře. No ano, ale myslím, kdybychom si my udělali z Pierre de Chardina nové vyznání víry. My už máme 4. A k tomu ještě nicenské a apoštolské, tak dalšího nám netřeba. Takže když přistoupíme na ten termín, že žijeme ve věku vyhořených ideologií, což teda v České republice není vůbec žádný problém, já vždycky se snažím hledat nějaké řešení. Jo. To jsem tady předvedl s tím Tibetem a tak dále. Já vidím takový tři míře, jako řekněme, smyslu života, jo, nebo víry, nebo řekněme, v tomto smyslu. Zaprvé člověk potřebuje pořád, na pořadí nezáleží, prosím vás. Každý člověk potřebuje mít příjemné pocity. Pro život potřebuji příjemné pocity, aby mi kompenzovaly například ty nepříjemné pocity. Tady bylo řečeno, že jíme například, že jíme z nudy. Ano, jíme třeba z nudy, ale jíme také proto, abychom měli příjemné pocity. Já na svý rozhodní stránce mám pro informaci dietu, jmenuje se to příjemná dieta, je vlastně příjemnost toho z jídla nárazuje jiný příjemné, nálem hudbou a tak dále, které prostě mi neškodí. Jo? Takže to je jeden takový pilíř, jak se teď moderní používá, tak řekněme, jsou to ty příjemné pocity. Ale důležitá věc je, pro příjemné pocity musím něco dělat. Sami o sobě mi nepřijdou. Jo? Bylo čistě náhodné. Já musím pro to něco dělat. Za druhé, je to činnost pro společnost. Mě teda osobně, a myslím, že tady většinu dává dobrý pocit to, že děláme to pro společnost. Jo, ta činnost pro společnost, já teď si přirovnávám těm mravencům nebo včelkám, jo, který dělají pro to uskupení, prostě co mohou. Takže z toho ten člověk, každý z nás může mít potom dobré pocity. Třetí věc je, to je právě ta víra. A myslím, že každý člověk něco musí věřit a že mu to usnadňuje život. A ta víra souvisí třeba s tím, že každý by měl, čím má hlubší kořeny života, jo? To znamená rodina, národ, jo? A tak dále. Třeba spolky, každý ten spolek vlastně nám dává určitý kořen života. Takže čím mám ty kořeny života hlubší a rozšířenější, tak tím prostě potom, když dojde k nějaký tragédii, nemoc a tak dále, tak tím jsem prostě odolnější. Jo? A teď ještě, jak jsme mluvili o té víře, tak poslední věc, nepadlo tady slovo uvědomělá skromnost, padlo tady to, že plýtváme. Já prosím vás, měl 68, a nepamatuje ve svém životě, že by se tolik plýtvalo jako poslední dobou. To znamená, to souvisí s tím trvalým udržitelným životem, ta výroba a tak dále, souvisí s plýtváním. Takže to prostě neplýtvat a ten termín, který je skromnost, který teda zavedl
Josef Vavroušek, ten si myslím, že pro takový výhled do budoucna pro každého člověka je velmi důležitý. A potom poslední věc, já jsem mluvil o tom nutnost víry. Já jsem zhruba teda studoval některé náboženství a zjistil jsem, že prakticky je to úplně jedno z těch hlavních náboženství, čemu kdo věří. Ale ta víra, ta vede toho člověka, toho věřícího k tomu, že se když to někdo jednoduše chová slušně. A otázka je to čistě náhody, kde se narodí. Když se narodí tamhle někde, prostě na Filipínách, tak bude muslim, a když se narodí někde v Anglii, tak bude zase věřit něco jiného. Ta víra je daná. Ta víra je daná prostě dost často tím územ. Takže v podstatě říkám, je jedno, jakou tu hlavní víru člověk věří, ale když něco věří, tak má prostě ten život jednodušší. Když má ty kořeny života, ty společnosti kolem, zase je má jednodušší. Jo? Takže tyhle ty tři pilíře, když prostě člověk je schopen zvládnout, tak si myslím, že by neměl mít takový větší problém. Děkuji. Jsem rád, že budeme mít větší problémy. Já to trošku navázal, takže si to můžu vyřešit asi tak, no, možná 60, možná 65 let nazad. Jsem tehdy jako kluk, nevím v jakom časopise to bylo patrně nějaký přírodňácký, protože už tehdy jsem k tomu jako trochu tíhnul, bylo, že až hmota pozná sama sebe, tak sama sebe zničí. Nevím, kdo to napsal. Tehdy se ještě učilo, že nejmenší tedy jednotka hmoty je atom, že? Tehdy ještě se o tom nemyslelo jako dneska. A narazil bych tedy, navázal bych na to, co tady říkal přede mnou, kolega, na to neplýtvání. To by musel to neplýtvání někdo nějak lidi učit. Nařídit. No, nařídit ne. Učit. Nařídit se to nedá. Ucha, my u Češi umíme bezvadně odpocházet všechny nařízení, takže to by asi nešlo. Ale já si myslím, že to musel někdo učit. Ale kdo, kdy, jak, kam to kdo pustí? Do veřejných sdělovacích prostředků nedostanete ani ty nejprimitivnější ekologické nebo nějaký přírodňácké věci. Proč? Jednal jsem kdysi s jedním redaktorem známým a mu říkal, proč by to tam nebylo do toho dát, by to bylo zajímavé, by to lidi muselo zajímat tohle. Říkal, mě to tam nepustí šéfredaktor. Já říkám, no počkej, no a tak šéfredaktor, to, no on totiž ještě není svým pánem, on mu to tam nepustí ten nadřízený šéfredaktor. Říkám, jak to, no ten sedí v Berlíně a jeho nadřízený sedí v New Yorku a ty to tam prostě nepustěj. Takovýhle věci, protože to je balast pro ně. Ja? Tak to je jako další věc, že není vlastně možnost nějakým způsobem lidi učit. Když vemu to, když se třeba pouští v rozhlase tedy církevní věci, že jo, ty s tím vše, tam neslyšíte, že to od toho kazatele nic, že by říkal něco obecnějšího obecným lidem. Ne, opakuje to, co je v těch knihách, že jo, náboženských, tam to prostě jenom odříká a hotovo. Nikdo si netroufne jít dál. Jo. Čili to jsou takové ty věci, kde a na druhé straně, když si nepoštěk pan profesor Roubal, tak ten vždycky říkal, no co chcete od těch lidí? Teď 80% populace má myšlení gastrourogenitální. Tak to jenom tak na okraj prostě, že není tak, nebude asi tak jednoduché změnit nějaké myšlení lidí. Ale hlavně by musely být prostředky na to myšlení. Snaha, větší snaha. A ta není. Dneska teprve ne. Ona nebyla ještě už ani za mého mládí. Já bych tady navázal na pana kolegu, to plýtvání. To plýtvání, to je vlastně naprostý protiklad tomu našemu oficiálnímu růstu. A kdybychom to plýtvání zamezili, tak tím se polouží celý ten růstu. A zeptám se pana profesora, kdy vyhoří tato idea růstu. Kdy vyhoří ta ideologie růstu. To je vlastně... A myslím, že už vyhořela. No, já myslím, že ne. Vidíte, tady sám se říkal, že vás ti
podnikatele nebo ten společnost na jižním městě takřka zlikvidovala. Ano, ale už nemá co nabídnout. No, ale vlastně mi nabízí stále ten zisky peníze. Ano. To je to samé, co vlastně se stalo ještě ve starém zákoně, když byl Božíš na Moře pro desatero, tak Židé vlastně opustili tu ideu, kterou šli do... Volili si zlatetele, že? Ano. Čili jak to pak dopadlo? To je taky taková krutá historie, ale to bylo jediné řešení, které Mojžíš nabídl. A pak došli do Izraele, to vlastně zaslíbené. Nevím... Pomlouvám se, že jsem... A nevím, jak dopadlo s tímto zlaté tele. Pokud vím, tak ho spálili a popel rozptýlili. Ano, ano, ale... K té zásadnější otázce, kdy vyroste, kdy vyhoří ideologie růstu, až se růst stane nemožný. A předvím to? Asi ne. Tak zkusí je Ivan Fischer pak. My jsme naprosto přechodní době, kterou ekonomové zatím nepřiznali. A byla jasná už před touto krizí, bez pochyby razím to taky ví. V těch rozvinutých společnostech jsme v situaci plochých trhů. To znamená, že v podstatě narazila produkce klíčových nejenom služeb, teda nejenom produktů, nejenom zboží, ale i služeb na svoje hranice a limity, protože nemá už odpovídající spotřebu, která umožňuje růst. Tento problém se projeví podle mého osobního názoru, který dlouho trvá, v nejbližší době, už se dneska projevuje tím, že neroste zaměstnanost, že naopak zaměstnanost klesá a už se to nedá vysvětlovat jenom tím, že se to zpočátku dělalo jenom na sklad, takže se čistily sklady a teď jako vlastně je to tím, že se nezaměstnávalo. A my se zřejmě blížíme do velmi zvláštního období, které by mohlo být velmi otevřené právě pro rozumnou ekologickou komunikaci, ovšem bude muset být komplexní a bude muset reagovat na velmi vážné sociální problémy, které to zastavení růstu přinese. A na to já neumím dneska odpovědět, asi nikdo pořádně, ale je třeba se tím zabývat a celá ta ekologická problematika se musí dostat do kontextu těch ostatních dílčích úkolů a smyslů, kteří mají ti druzí, nebo dílčích problémů a o tom je třeba rozhodně debatovat. A donutit tu společnost, bych řekl, relativně mírným, klidným způsobem k tomu, aby přijala ta pravidla, kterou mají v podstatě anglosesové ve své jazyce, kterou jsme učili při kreativních metodách, aby v podstatě lidi se naučili jinak debatovat a která vlastně je určitou šancí, protože jinak se ten problém, podle mého názoru, když neznáme správná řešení, nedá řešit. To se bude muset řešit za pochodu. Takhle s tím zlatým zlatem, pobycem se to líčil jednoznačně. Udělali z něj modlu nové doby. A když byl přísně střežený všemožnou technikou, tak jednu noc ho někdo ukradl a do dneska nevědí kdo. Dobrý den. Já bych uvedl citát Jamesa Lovelocka, který říká, že v budoucnu už nebudeme potřebovat trvale udržitelný rozvoj, ale trvale udržitelný ústup. Jestli byste mohl k tomu se vyjádřit. No, nevím, co je k tomu možné dodat, to je jednoznačné, že jestli opravdu chceme udržitelnou světovou ekonomiku, pak je to otázka snižování spotřeby, snižování početnosti lidstva. To myslím, že je dost neproblematické. Problematické je nejtěžší operace, jakákoliv vojenská, jakákoliv vždycky ústup. Útok je snadný. Ústup, to je ta nejnebezpečnější, to je člověk nejzranitelnější, když je na ústupu. A o tom právě teďka tady Ivan Fischer právě o tom hovořil. Jak se vyrovnat s nutností ústupu? Jak vysvětlit této společnosti, ano, potřebujeme snižovat spotřebu.
Pokud se týče té dobrovolné skromnosti, to je možné docela jiným způsobem. A plýtvání je vždycky výsledek neúcty, neúcty k věci. Učme děti úctě, úctě k chlebu, úctě k všemu, co je. A to je nejlepší způsob, jak řešit tohle plýtvání. Ale ten problém celkový ústupu, ano, Lovelock v tomto má naprosto pravdu. A proto si myslím, protože jsem starý Sotnemak, tak bych řekl, tady je, proto je, proč spravedlnost je nejdůležitějším politickým heslem do takového údobí. Protože lidé přijmou újmu, pokud mají pocit, že ta újma je nutná a spravedlivě rozdělená. Odbory dneska stávkují, protože od nich požadujeme snížení, které není spravedlivě rozdělené. Chceme financovat snižování daní ve vyšších příjmových skupinách tím, že budeme snižovat mzdy pracujících v dopravě. Samozřejmě se bouří. Ale ústup je možný, to je snižování je možné jenom tam, kde můžeme říct, je to nutné a budeme to dělat spravedlivě. A momentálně se nám nedaří říct ani jedno, ani druhé. A uvidíme, jak to vyřešuje v Řecku. Protože to je právě dneska řecký problém. Jestliže se jim nedokáže, říct svým voličům, je to nutné a budeme to dělat spravedlivě, pak je to tou znehodnocenou stranou nahoru. Takže ještě poslední kolečko. Martina Paska je tam a tamhle vidím na tu ruku. No, já bych zareagovala na ten ústup. Máme samozřejmě pro lidstvo obecně ustupovat. Někam je těžce přijatelný koncept. Podáme to jako v podstatě zklamání, nějaký problém. Podle mě je to otázka do značné míry interpretace, musí-li se jednat nutně o ústup, anebo spíš o návrat někam do nějakého luna. My jsme prostě se od té matky přírody nějakým způsobem vytrhli nebo nějak se ocizili do značné míry a je otázka, jestli by se teď nemělo jednat spíš o návrat do náruče té matky přírody, protože já mám pocit, že hodně ten problém, ta podstata problému, protože se pohybujeme směrem neudržitelný, v tom, že ztrácíme schopnost chápat ty vazby, právě třeba tu transcendenci, chápat, že jsme součástí přírody, že prostě je tady nějaký velký organismus přírody a my jsme jeho součástí a vnímat to tak. A tohle vidím jako jakousi obecnou ztrátu perspektivy ve smyslu opravdu fyzické perspektivy, že když vnímáte svět, koukáte na svět, tak vidíte v nějaké perspektivě. A mně přijde, že tak, jak se vyvíjíme, teď myslím veškerou globalizaci, veškeré vlastně ty IT technologie a tak dále, co nám vlastně přináší teďka možnost globálně všechno ovlivňovat a nevnímat vlastně, co ovlivňujeme, tak to je jakási ztráta perspektivy, protože dřív, když jste bydlel někde v lese, na své chýši, tak jste viděl, jaké odpady jste vyrobil, co vlastně vaše konání, jaký má vliv na to okolí a mohli jste reagovat okamžitě a byla nějaká perspektiva. A dnes mám pocit, že vlastně nemáte šanci jak si vidět ty vaše dopady na to okolí, tím méně dětí, já mluvím hlavně vlastně o dětech, které vyrůstají v tom cidelním prostředí. Takže podle mě oni, když jako byste si představili, že vidíte a nemáte perspektivu, já nevím, jestli je to vůbec představitelný, myslím jako vyloženě vizuální perspektivu, tak se vám ztratí úplně možnost rozeznávat věci. Já mám pocit, že tomuhle, říkám to hodně abstraktně, ale mám pocit, že k tomuhle dochází, že prostě ztrácíme schopnost vnímat tady tu perspektivu, protože jak se věci globalizují, tak to ani není možné de facto. A ztrácíme vlastně tu schopnost konat jako součást nějakého přírodního organismu, kterou třeba ještě přírodní národy nějak přirozeně mají. Takže nevím, jestli jsem to nepříliš abstraktněla, ale vidím to jako problém a nevím, jestli jsme vůbec schopni tohoto návratu. A jestli ten by byl třeba řešený. Tak ještě tam byla jedna ruka vzadu a to by...
prosím jako poslední už, protože čas nás tlačí. Tak jestli můžu, zazněli tady slova křesťanství, křesťanské hodnoty a životní styl. Hovořil si teda o křesťanství, že v podstatě tím, jak se stalo státním náboženstvím, téměř 2000 let jako státní náboženství v rámci Evropy, v jiných zemích fungovalo, takže tím, že se vyčerpalo, to asi pravda. Já jsem zamýšlel nad tím, ty první tři století křesťanství, čím vlastně to křesťanství jako takové mohlo zaujmout. Tak zřejmě ty první tři století zaujmulo tím, že nabízelo nějakou duchovní spirituální perspektivu. Ale určitě nabízelo něco, co poutalo i ty ostatní spoluobyvatele těch zemí, nabízelo jiný životní styl, než nabízely zřejmě ty tehdejší společnosti. Ten životní styl, tím jak se asi z tohoto křesťanství státním náboženstvím postupně vyprchával, my jsme se stali svědkem toho, co se stalo, řekněme, na tom 18. a 19. století. Ale myslím si, že by stálo za to i pro tu společnost, i pro ten svět znovu oživit ty křesťanské hodnoty, znovu se tím začít vracet, protože ty vlastně zahrnují všechno to, o čem jsme tady dneska hovořili. Já si myslím, že jedna z těch cest je, že dávám stranou všechny církve nebo klasické církve křesťanské, protože toho se nechci nějak dočíkat. Ale myslím si, že jedna z cest je. Tak já bych prosil pana profesora o pár slov na závěr. A výborně, pár slov k oběma řečníkům. Naprosto nesouhlasím. Návraty se nekonají. Není možné se vrátit dolů na přírody. A nevím, co by to představovalo. Kdy se člověk vyčlenil z dolů na přírody a když si udělal první klacejček na podpalování ohně, a nebo když začal mluvit slovem. Nevím, jak bych se člověk mohl vrátit. Ano, je možné nahradit člověka nějakou bytostí, která není v ničem odcizená od koloběhu potřeby a spotřeby. A homo ecumenicus, to je pokus o vytvoření takového člověka, který už není člověkem, ale je prostě spotřebním mechanismem, jako je každý jiný živočich ostatně. Nezná přírodní národy. Ale tak nemyslím si, že toto je buď možné, nebo záhodné. Není možné ani záhodné se vracet k hodnotám prvotního křesťanství. To byl úplně jiný svět. Ty hodnoty odpovídaly tehdejším podmínkám. A ta iluze návratu, podívejte se, to je nejzákladnější pocit člověka. Vrátit se, ta touha po návratu. Ale návraty se nekonají. Nedovedu si představit, že bychom se vraceli. Potřebujeme vytvářet nová řešení v nové situaci. A možná to řešení bude, jak vy říkáte, vrátíme se dolů na přírody. Staneme se prostě živočišným druhem, který konzumuje, který se rodí, plodí a umírá. Ano, a budeme naprosto přírodní. Ale to myslím, že není to řešení, které tady hledáme. Reformace také si dělala iluzi, že se vrací k prvotnímu křesťanství. Nevracela. Nemůže. Ale může vytvořit soužití v úctě a v lásce pro 21. století. A nemůžeme se vrátit k přírodě v tom smyslu, jak o tom psala ta naivní Američanka. Jedna psala o Tibetu a druhá psala o australských křovácích. Ale byl to stejný námět. Ale můžeme se vrátit k daleko harmoničtějšímu soužití s přírodou našich těl. Nemusíme se nutit k tomu, abychom prodlužovali unavený den dlouho do noci umělým světlem. Můžeme žít daleko větší harmonii tím, měl jsem to štěstí, a bylo čistě otázka štěstí a náhody,
že 17 let jsem žil na místě, kde nebyla elektřina. A zjistil jsem, že budit se, když se probudí sluníčko, a usínat, když sluníčko jde spát, víte, že ono to docela jde. Ano, tak takové návraty možné určitě jsou. Ale nezapomeneme, že pořád ještě budeme lidé, kteří jsou odpovědní za svá rozhodnutí a která nikdy se nemohou zbavit té odpovědnosti návratem k čemukoliv. Ani k romantické ekologii 60. let. Děkuji vám. Já bych tímto velmi poděkoval panu profesoru Kohákovi i všem, co se účastnili na diskusi. A kdo je tady ze Stuže, tak bych prosil, aby tady ještě chvíli zůstal, aby jsme dokončili naše úřední věci. Kdo chce poslouchat, ale moc už zajímavých asi nebude, může tady také zůstat. A jinak opravdu zvu na příští besedu, ono to tady na začátku ty lidi nebyli. Příští beseda 6. dubna od 16 hodin a bude se zabývat především a hlavně korupcí. Je tady mnoho zajímavých panelistů, takže přijďte, bude to zajímavé. Teorii nebo praxi? Ještě dotaz, jestli budeme mít zkuženost. Vychází to 23. března je úterý. No, jediný musí si být najel, jako teďka. Že bychom...